Hodně lidí se ptá na to, jaký je rozdíl mezi rámcovým vzdělávacím programem a osnovami, protože hodně lidí si pořád myslí, že je to vlastně to samé, ale není to pravda. Můžeme se to ukázat třeba na takovým příkladu, jako je přepuštěné máslo, nebo taky se mu říká GG. Gí, Osnovy jsou vlastně dokument, který vám říká, kdy máte co učit a v podstatě i, když to řeknu jednoduše, jak to máte učit. Takže se dá říct, že vlastně na všech těch osnova, na všech těch školách, které využívají ty osnovy stejné, tak se teoreticky učí stejně. No a ten rámcový vzdělávací program vlastně vůbec neříká, co a kdy máte učit, ale co má být na výstupu. Že zkrátka potřebujete naučit děti, jak udělat třeba to přepuštěné máslo. Jenomže kuchaři se třeba různí v tom, jak takové máslo vyrobit. Někdo vám řekne, že vyrobí to přepuštěné máslo tak, že ho rozpouští a potom tu bílkovinu odendává do nějakého jiného hrnce, třeba nějakou vařečkou nebo lžící. No a někdo zase třeba přísahá na úplně jinou metodu, že to rozpuštěné máslo dá třeba do kelínku od jogurtu, nechá to vychladit, dá to do mrazáku a pak jenom tu vodu odřízne. Nedá se říct, že by jedna nebo druhá varianta byla lepší, ale obě vedou ke stejnému nebo k hodně podobnému výsledku. A je právě na té škole co si zvolí, jakou cestu si zvolí. A to je ten zásadní rozdíl mezi RVP a osnovami. A druhá věc, některá škola se třeba rozhodne učit to v prvním ročníku, některá třeba ve třetím. A to je taky úplně v pořádku. Zkrátka, osnovy už nemáme, máme rámcové vzdělávací programy a každá škola si ty osnovy může udělat podle sebe.